zastavit, takže nemusí zajet až úplně do podlahy, může se zastavit třeba takto nebo na půl, nebo jak si to přeje. Ty, aby tady se nepražilo slunce, tak to bylo zajišťováno tady těmi látkovými markízami. A vlastně takový celkový akcent tomu prostoru dodává to červené lehátko, neboli vznešeně šéz longu. Tak teďka, jestli jste si prohlídli, samozřejmě teda Alexová stěna, snad nejznámější součást Ludwigenhardt. Říká se, že ji Ludwig Mies van der Rohe ukořistil na nějaké kamenické burze v Německu. Měla být rozřezána a použita na okrasné vázy, ale naštěstí se mu pomohlo, podařilo celou stěnu zakoupit a mohli ji teda instalovat tady do vily. Onyxová stěna dotváří vlastně takový celkový součet těch vzácných materiálů, o kterých jsem už hovořila. Kromě ní je to ještě, jsou to ty vzácná dřeva, která jsme viděli ve Větním patře, a tato příčka z makasarského ebene. Jestli jste si prohlídli, tak se přesuneme tady do jídelny. Thank you.